taková nepříjemnost, že jsem přišel z hospody, lehnul jsem si do postele, tam jsem cítil živočišné teplo, tak jsem využil situace, tak rozsvítím a tam tchýně. Jsem mi říkal, to jste nemohla říct rovnou, že jste to vy, a ona, snad víte, Milane, že už půl rok nemluvíme. Jsem si jí dám pěstí. Všem kamarád dopadl ještě hůř, ten přišel domů, šel si opláchnout ruce, protože cestou někde 3krát upad. Přišel do koupelny, tam ženská ovnutá do vany, takhle si myla hlavu, dole na sobě nic, tak využil situace. Dvakrát. Přišel do kuchyně, tam seděla manželka. Kdo je v koupelně? A ona přijela maminka. A on říká tvoje, a ona ne tvoje. To jsou tragédie života. To jsou tragédie. No, oni mě sem poslali, abych tady něco vyčaroval, což je problém, když mám dvojku žíle. Já nevím, holuba pro začátek. No, tak dobře. Jinak já jsem kouzelník Hulíny. To je moje umělecké jméno, Hulíny. Jednak hulím jak sádrový ježek a hlavně je to lepší, než když jsem 6 let jezdil jako chcel do mandolíny. To bylo moje Jim Beamové období. Pak mě málem zavřeli, že jsem měl takový v Praze totiž magistrát mě požádal, abych Prahu zbavil holubů, jo? Protože tam ty holuby serou na památky. Tam přiletí stádo třeba 400 holubů, to je potenciálně polovina, to je 200 prdelí začnete, ávě hoved na teď. Tak jsem měl bednu, tam jsem nacpal 12 holubů, propíchal jsem to kudlou, zapálil a řekl jsem, kouzlo nevyšlo. Dostával jsem prachy na rekvizit. No nic, tak já zapnu muziku a zkusíme něco vyčarovat. Vola mě zaútočilo pódium. Chtělo zvednout a praštit mě do držky. Come on. Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte ty vole na kouzelnické show mistra Hulínyho. První kouzlo je velmi jednoduché. Držnou, že zabiju. Všichni třepotáme ručičkama. Všichni, vole. Třepotáme. Já chci vidět, kurva, kdo má nejdražší hodinky. Tady, pán zrovna to točí na telefon, má nejdražší hodinky. Pojďte na pódium, zatleskáme mu, pojďte. První dobrovolník. Ale rychle, ty vole. Nebo tady ze stárnu, člověče. Já si musím vzít cylindr, já jsem bez cylindru, jak bez ruky. Tak. Doufám, že přijde s hodinkama. Už je tady. Zatleskejte mu, dámy a pánové. Zdar. Já si přinesu, počkej tady, nikam nechoď. Já si přinesu Magic Box. Vím hovno, co to znamená, ale je to taková krabice vlastně. Jak se jmenuješ teda? Dané. Mám tady Magic Box. To je krabice, která je zcela prázdná. Je v ní lauter prd. Ale já, když řeknu magickou formuli čury mury, fuk, tak vydám takovýhle kretény. Já potřebuju, aby mi Dan počil svoje hodinky. A ty druhý, dělej. Já napínavý, ale počkej. Ty vole. To mi veme pan Nguyen. Já totiž chodím do tržnice k panu Nguyenovi. Pan Nguyen je Vietnamec. A takové věci mi bere za půlku vždycky. A on tam je furt v létě, v zimě, od rána do večera. Já tam byl v prosinci v tom mrazu, pan Nguyen tam skládal ty tričíčka a já mu říkám, pane Nguyene, nemáte išias? A on říká, nemám, zítra přivezu. Takže Dané, vložíme Danovi hodinky do Magic Box, abyste je všichni viděli. Jsou tam, jo? Vidíte je?
Ale až řeknu 3, tak řekneme společně magickou formuli, která zní čury mury fuk. 1, 2, 3. Čury mury fuk a hodinky jsou v prdeli jedny zpátky, Dané. No běž, máš si hlídat své věci, vole. Co mě do toho, vole. Zatleskejte Danovi, vole. Jako malý Jarda, vole. Tak, jdeme dál. No běž, nebo... Hej, zavolejte ochranku, ať tady zmátí Dana, vole. Tady čeká furt. Běž. Tak. Už jde konečně, vole. Nebudu někomu hlídat hodinky, vole. Budu potřebovat dalšího dobrovolníka, lépe ještě řečeno dobrovolníci. Ano, tak třeba tady ta, co se schovávala. Tak, tady ta červená mandragora. No, ta se schovávala. Zatleskáme dobrovolníci, pojďte nahoru. Už jde. Budeme jí říkat červená mandragora. Má zrovna tady to hrazení, když já tady potřebuju asistenty, vole. To je den. Už jde? No dobrý, celý zám, dobrý. Ty brďo. Běhá jak jelen teda. Dobrý večer, zatleskejte dobrovolníci. Jak se dobrovolníci jmenuje? Karolíno. Naše kouzlo bude velmi jednoduché. Stoupněte si takhle čelem k lidem, aby vás všichni viděli. Karolína se teďko slíkne do půl těla. A já řeknu, protože moje asistentka Karolína nesnáší hluk motorové pily, přeříznu ji klasickým způsobem. No tak. No dobře, tak ne, tak vydržte, Karolíno, já tady mám naštěstí, tady mám nůžky a pro vás ky. 2. Může mi to někdo podat, nebo tady mám rozmátit? Já ti děkuji, chlapče. Máme provázky, což je výhoda, protože s provazema umím lauter prd. Tak já se soustředím, jestli ten krátkej zmizí, no? Ani ono. Karolíno, jste asistentka kouzelníka? Tak mi řekni, ty vole, co s ním mám dělat? Chytrá. Tak já krátký strčím do čepice. Karolíně dáme nůžky. Prosím. Tady máme jeden konec. Zavřu oči a jedu na druhou stranu. Se zdraví, co tam bude. Tak, druhý konec. Máme 2 konce. Pro vás je zatím ještě ve celku. Je to uprostřed, Karolíno, přesně? Ano? Dobře. Karolíno, tady mi to přestříhněte. Teď se uvidí, kdo z nás dvoje víc na sračky, musí to být přesně na půl. Máme 1, 2, 3. Karolíno, já proti chlastu nic nemám. Naopak. Ale tohle je rozdíl nějaký 15 cm. Nevadí, provázek svážeme, lepší je mít provázek ve celku než na sračky. Teď jsem si vám cvrknul do trioly, vole. A to jsem byl na malé a taky trochu na velké. A nestihl jsem si sundat kalhoty. Je to pevné? Ty vole, asi bulldozer, vole, dobrý. Provázek si namotáme na ruku. Vezmeme krátký provázek. To je píčovina. Já si vezmu nůžky. Chytneme konec, rozmotáme to Ty vole, čarodějnice, vole. Potlesk pro Karolínu. Jak se to dělá? Děkuji za spolupráci. Pak mi někdo pomůžete chytit, to s ním musím vymlátit, to jsem nepochopil. Máme tady dobrovolníka, který je školou povinný. Tak, come on. Musím si dát učení zezat ještě, ty. Hlavně, že chlastá pivo. Budou výkony, jo. Ale zase skáče jak jelen. Čau, jak se jmenuješ?
Čau, umíš anglicky nebo ti mám dát pěstí rovnou? Umíš anglicky? Umíš anglicky? Ty vole, to je Jantar, vole. Dobře? Zkusíme Jantara, ne, jak se jmenuješ? Petře. Víš, co to je za anglický slovo book? Kniha, ano. Co to je coloring book? Malá nápověda, kámo. Hele. Co je coloring book, vole? Malá nápověda. Ale hovno, vole. Omalovánky, ne? Omalovánky. Tak tady máš barevný fixky. Takhle udělej těma fixky. Nevydalej nic, vole, otěrám, vole. Takhle si udělej nad těma omalovánkama a řekni magickou formuli Tommyho vyndej. Pořádně. Tommyho vyndej, vole, když to vybarvil, vole, hele. To je mazec. Tak ještě jednou a řekni Tommyho fakt vyndej, vole. Tommyho fakt vyndej, lautrnic, vole, prázdný stránky, vole, černokněžník. Dík za spolupráci. Začíná to dobře a proto si vyberu dalšího dobrovolníka náhodně. Náhodně znamená cihlou. Zavřu oči a hodím mezi vás cihlu. Kdo zařve, je dobrovolník. Pokud se nám stane, že dobrovolník nebude schopen chůze, je dobrovolník po jeho pravé ruce. Pravidla jsou jasná? Je mezi vámi dobrovolník, který půjde, aniž by hodil cihlu? Krváční krysy, vole. Dobře, tak tady ta, co se schovává, tak dobře. Tak. Zatleskáme dobrovolníci, když taky jsem hoďte, ona je malá. To je hrdina, který vás všechny zachránil. Ona jde jak na výlet, ty vole. Ježišmarja, teď ještě tady sežere dodávka. Ale běžíme trošku. To je den. Já ona jde. Se mi směje. Škoda přijde, vlády, já ji bafnu. Krysa. Ha! Vynalekla se. Jak se jmenuje dobrovolnice? Olga? Olgo. Naučím Olgu karetní kouzlo. Představte si, Olgo, že v jedné ruce držíte balíček karet. No, co? Balíček karet důkladně zamíchejte. Teď. Já jsem řekl míchat karty, ne drandit Karla. Já radši přinesu karty, ono to takhle vypadá všelijak. Olga, protože je menší, dostane větší karty. Aby nedržkovala, že ji diskriminuju. Já si vezmu malý trapný karty. Olgo, uchopte balíček, aby lidi neviděli ty číslička ani písmenka. Jednou rukou takhle za tu delší stranu jako já. Ne, takhle jako já. Co si vybral nemehlo, ty vole. Takhle jako já. Tohle nesnáším, slovo nejde. Ať si to drží, jak... Olgo, držte si to, jak chcete, hlavně ty karty zamíchejte. Ale rychle. Ty vole, rychle je, ty vole, takhle třeba. Takhle je rychle, takhle. No. Jestli to je trapný, vole, takhle, mě to je uprdele. Ale ty vole, já to taky nemíchám, takhle. Musí odsejpat, Olgo. Ještě vám dám jednu šanci s kartama. Ty krámě. Nebo balíček karet, který je malinký. K tomu ovšem mám kartu, která je veliká. A to mě docela sere. Protože úkolem je tu kartu dostat tady do té krabičky. To nejde, ale takhle, to je úplně pičovina. A když jsem úplně vytočený, tak vemu tu kartu, jebnu s tím do té krabičky, jeb! A máme tady Danovy hodinky. Takže zatleskejte Danovi, že tak dlouho vydržel bez hodinek. Že může natáčet. Tak, a Olku si tady ještě za trest nechám.